Rozhledna na Velké Sově. Velká Sova je nejvyšším vrcholem Sových hor, 1014 metrů nad mořem. Dříve než na Velké Sově vyrostla zděná věž, byla zde postavena dřevěná konstrukce. Nápad postavit věž se zrodil v roce 1885 z iniciativy společnosti Sových hor. Základní kámen byl položen dne 29. roku 1885. Byla to nejvyšší dřevěná vyhlídková věž v Sových horách. Na podzim v roce 1904 byla věž rozebrána z důvodu vysokých nákladů na údržbu. Na jejím místě byla postavena nová zděná. Místo pro vybudování nové věže bylo přesunuto přibližně o 30 metrů na sever až na vrchol Velké Sovy. Byl tam postaven betonový objekt o výšce 25 metrů, průměr dole 8 metrů a nahoře 4 metry. Stavbu zahájila společnost Sových hor. Politická situace, světové války a nedostatek péče nad objektem přivedly věž do tragického stavu. Objevily se příležitosti k obnově, ale vždy byly zakončeny krátkodobou prací, objekt pouze zabezpečující. Generální opravu věže v roce 2006 provedla obec Pěšice, ke které objekt patří. Z věže se nabízí panoramatický výhled ve všech směrech. Z vyhlídkové terasy můžeme obdivovat jak Sudety, tak Kladsko. Za příznivého počasí lze vidět i Sobotku, Švýdnice nebo Sněžku vzdálenou asi 60 km. Věž je k dispozici turistům. Projekt Soví hory, dědictví mnohokulturní historie Dolního Slezska, reklamní a informační kampaně je spolufinancován Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci regionálního operačního programu pro Dolní Slezsko na rok 2007 až 2013.